Maria Dudno, česká juniorská reprezentantka. Na dráze je další členka reprezentačního výběru, domácí závodnice Tereska Kanošová. Na čtyřce Martina Elenická, Otrovila Trutno. Na dráze 5 účastnice olympijské v Londýně, česká reprezentantka, česká rekordmanka na této trati Barbora Závadová, Krutalecký skoku Ostrava. Na šestce Kateřina Holubová z Lokomotivy Trutno, další juniorská reprezentantka. Na sedmičce Nina Kyriešová, SKP Košice a na dráze 8 další z českých juniorských reprezentantek na startu, a to Tereska Horáková, Jihlacký plavecký klub Axis. $400 meters medley women, lane 7, Nina Kyriešová. Já rychle volám na vyhlášení, které bude teď po této rozplavbě prsaře, sprintery Petr Batulník, Elička Ústí, Martin Baďura, Ostrava, Matěj Kuchár, Banská Bystrica, Petra Chocová, Česká Lípa, Martina Mravčíková, Bohemians a Zuzana Milovičová, SKP Košice. Prosím těchto 6 závodníků i hned po doplavání 400 kolové na vyhlášení vítězů. Batulník, Baďura, Kuchár, Chocová, Moravčíková, Mimovičová. Předcházející finálové rozkladě na 400 metrů polový závod byl diskvalifikován závodník na dráze 8, což je Jakub Kočář, 100 metrů pod dráze a delfínový koup při plavání způsobem prsa, takže diskvalifikace Jakub Kočář na dráze 8 předcházející rozkladě. Ale to šlo vidět. Ale co když byl podíl vždycky jako na krajní takový výstup. A i když je to já už chtěli jsme, aby se chtěla Teď v podsaském úseku v čele Barbora Závadová na dráze 5, sledovaná Martinou Kohodnickou na 4 a na dráze 3 Veronika Koudíková. Vedoucí trio teď této finálové nejrychlejší rozplavby na 400 metrů polový závod.
Poslední úsek, králový úsek ve 400 s jasným náskokem v čele. Domácí závodníci česká reprezentantka Barbora Závadová z klubu Palesní sportu Ostrava. Na druhém místě Martina Hranická z Trutnova jako třetí. Veronika Kolníková, kterou jsme jmenovali. Na vyhlášení prosím Něcová, Moravčíková, Mimovičová, okamžitě střelujte teď. Něcová, Moravčíková, Mimovičová. Prosím na vyhlášení. A Barbora Závadová dokladá vítězně časem 4:56. 4:55:76. Vítězství domácí závodnice české reprezentantky Barbory Závadové, Martina Hranická na druhém místě 5:07:63 a Veronika Kolníková jako třetí za 5:11:32. A budeme vyhlašovat 50 metrů prsa mužů a 50 metrů